Dělá to skutečným pro svůj lid. Nyní však dosáhl význačnější služby, tak jako je i prostředníkem lepší smlouvy, která je založena na lepších zaslíbeních. Hebrejům 8.6. Podle Hebrejům 8.6 je Kristus prostředníkem nové smlouvy. Co to znamená? Znamená to, že jeho krev smlouvy, Lukáš 22.20 a Hebrejům 13.20, pro nás s konečnou platností zaplatila a zajistila naplnění božích zaslíbení. Znamená to, že Bůh podle zaslíbení nové smlouvy působí Kristovým duchem naši vnitřní proměnu. A znamená to, že Bůh v nás tuto proměnu provádí skrze víru v to, čím je pro nás v Kristu. Za novou smlouvu bylo zaplaceno Kristovou krví, realizuje ji Kristův duch a přisvojujeme si ji vírou v Krista. Kristovo dílo jako prostředníka nové smlouvy je nejlépe vidět v Hebrejům 13.20-21. A Bůh pokoje, který vyvedl z mrtvých velkého pastýře ovcí pro krev věčné smlouvy, našeho Pána Ježíše, ať vás zdokonalí ve všem dobrém k vykonání jeho vůle, čině v nás to, co je před ním příjemné, skrze Ježíše Krista, němuž buď sláva na věky věků. Amen. Slova čině v nás to, co je před ním příjemné, popisují, co se děje, když nám Bůh píše do srdce zákon podle nové smlouvy. A slova skrze Ježíše Krista popisují Ježíše jako prostředníka tohoto slavného díla svrchované milosti. Význam Vánoc tedy nespočívá jen v tom, že Bůh nahrazuje stín realitou, ale také v tom, že bere realitu a činí ji reálnou pro svůj lid. Vpisuje nám ji do srdce. Nepokládá svůj vánoční dar záchrany a proměny, tak říkajíc pod stromeček, abychom si ho odtud ve své vlastní síle vzali. Bere ho a vkládá nám ho do srdce a mysli a dává nám pečeť ujištění, že jsme božími dětmi.